Takže právě Ondra, jsme v jazzovém klubu a domluvili jsme Ondrovi, že bude hrát. Nevím, jestli to bude mít s doprovodem, ale bude, bude možná mít i doprovod. Oh my god. Je to tak spontánní. Co chce projít? To je toho není moc vidět, ale to nevadí. Takže začínáme. Začínáme. Onky, držíme všichni palce, budeš nejlepší. The pianist, the pianist. Yeah, it's from my class, from our class. And now we will play. Onky, jeď. Ta strana se lepí. Já možná vysvětlím. Nejlepší pianista na světě. Kam se na něj hraberej? All right.
Thank you.